Moje milovaná Eli. Jsi pro mě darem, za který vděčím své sestře. Krásná. Ještě jednu. Odpusť mi, že jsem tě nedokázala ochránit. Miluji tě víc než svůj život. Já jsem tady. Jsem tady pořád vedle tebe. Holka, ty máš tolik zkušeností. Měla by se o to podělit. Prostě si sedni a píš, co tě napadne. Takže i o vás můžu psát. My jsme přece skvělej matroš, ne? Jasné. Už jsi někdy viděl takhle krásný holky? Krásko, vypadáte na tom odpolišti úžasně. Takže pan je hvězdář? A říkám Jitřenko. Ty jsi s nám normálně zamilovat. Jsi v prdeli. Myslíš, že už můžeme nechat samotnou? Myslím, že je na dobré cestě. Že byste všechno tak v pohodě. To je zdání, Eli. My máme každá nějak naloží, no. Tomáši, no to zkusme. Tak prosím tě, nemusíme to tak dramatizovat, ne? Ale holky mají asi pravdu. Ber to v tuhle chvíli prostě jenom jako terapii. Jdeš do sebe, že by to bylo věkem? Jo, doháním tě. Je, počkej, pozvi ho na naši svatbu. Ve víně je pravda. Já jsem to ještě pořád nevzdala. Já ti tak rozumím, Eli. Prostě všechno naplno nebo nic. Chci tě zpátky, Elizabeth.